tady nebombardovali. Počkej, já zavolím. Měli zastavu srdce, vole. Jo, já ne. Počkej, Kdo to říkal? Marošu, v té svěci já zavolám Orla. Prosím tě, no. Sáňo. Co to děláš, Jaro? Jsi dělal srandu, ne? Ještě. To byl ještěr? Baráka. To orel, ne? Pičo. Pičo. Byla piča, bez jména. Zapomněla tam řadínek a že mu říkali Karle. Ale že byla piča, tak se Karlovi omluvila. Hlavně, že tobě doma vole, chybí šufan, vole, ty gejů. Ty mě ukradl. Šufan doma, ne? O co staví a prej? Já nemám šufan doma, vy jste mě ukradli. Brácha říká záchvat, pičo. To je dobrý barec. Tak tam možná nepracovat tam ne? Duby tajný. Já šufan. Já vám něco řeknu. Chcete něco říct? Můžete mi dát další otázky. Chceš Jara? No, protože má to od narození. Protože když si prdnu, tak ta slepice ty takový tvrdý vajíčka nemá, když se vyseru na záchodě. To dává smysl, já Robert. Jara nedává. Jenomže já to nedávám vařit. To jsou takový volty, že to je na měkko, když se vyseru. No. Jakou básničku nám řekni. Kterou? Nevím, nějaký rap nám, zarepujeme. Udělej freestyle. Eminema. Ne, to bude až 2011. A Jaro, pojď sem. Vůbec na to nejebej, co bys začal, lidi je to žádný. Jsi sál pardal se Sisálem, Jaro. Pardal se Sisálem. Znáš Pardala ze Sisály? Znáš ho? No, taky znám. Já jsem s ním mluvil. Jaro je tu zakladatel, ne? A já nejsem zakladatel. A já to musím všechno sepsat. Co jsi říkal, pičo? Chci stopnout? My jsme došli na kremaci a Jara prej. Zdar! Jo, na kremaci. Ty seš té naší věcí, ne? A vole, on prej, jasně ne, jsem zakladatel, ne? A 1,6? A já jsem tam byl s tebou, ne to zakládat, jasně ne? Tam nebyl, já jsem tam byl. Však já jsem tam repoval, ne, s tím Sisálem, ne? Přesně si pamatuješ? Já jsem tam byl a ty tam Jasně, nebyl. vole. Já jsem tam byl, ty jsi tam nebyl, já jsem tam byl. A ty tam nebyl, Já jsem tam byl. A on tam nebyl. My jsme repovali tu věc, ne? Takovou tu naši věc, ne? Já jsem tam byl, ale... Pamatuješ Marošu? Se Součkem tam, ne? Na kremaci. Kubisku. On tam byl, prosím tě, debile. Kde? Jo, jdu na záchod, pičo, Jara tam háže, vole, piva, vole. Vím. Jo, tak mi to řekni na spilárně. No, my jsme, vole, pičo, vylezl z hajzla, my jsme s Jarem utíkali, pičo, pryč se říkal, mohl hážeš sklinky k okýnku, pičo, debil, vole. Hej, No nerví, mě to švihl až k oknu, tu sklinku, ty pičo, neprásko, ještě předtím, ne, měl 3 šmitě piva, vole, a prej. Já si jdu pro pivo, vezme to pivo, pičo, vylí jeho, ne, já si pro pivo. To měl hodně peněz, to byl milionář v té době, ne? Bohušu! Boušu, napisa! Nabísa! Napisa! Nesisa! To je bunda. Karla! To je tvoja. Ernesto! Co? Že to mám bulku. Jako pluku. No bulku. Kulko tam to je tady, myslím. No. Tak je to v klidu. To je, vole, to ne, to musí Hoštiča. Ticho?